diváci. S velkou radostí vítám ve studiu dvě nádherné ženy, a to nejsou jen tak obyčejné ženy, jsou to knížky. Kateřina Kramulišová a Petra Cilářová. Dobrý den. Milé dámy, vítejte. A o tom si právě dnes budeme povídat, o tom, jak se stát knížkou a co to všechno obnáší být knížkou. To je krásné slovo, já to slovo miluju, knížka. No, to je dobře. Má o sobě takovou vznešenost a hloubku a moudrost. Jak se vycítíte jako knížky? To znamená, že jste si museli něčím projít a něčeho dosáhnout, nějakého vnitřního vývoje. Jaký je to pocit, když vás takhle někdo tituluje někde ve společnosti, tohle je, a říká to určitě s velkou hrdostí, tohle je má knížka, nebo to je prostě knížka? Já vlastně jsem prošla, myslím si, že spousta z nás jsme prošli takovým procesem zžívání se s tím titulem, protože vnitřně já jsem cítila, že to je ono, že to je jako to pravý slovo, který nějak souzní jako s tím, co cítím tady na světě jako svoje poslání. Přestože jsem původním vzděláním psycholožka a pracovala jsem jako terapeutka, tak ten duchovní rozměr mě tam vždycky vlastně vedl. A díky tomu, že vlastně lidi si zvykají na to slovo, že už to není něco exotického, něco prostě divného, co čteme jenom v nějakých fantasy románech, tak už je to fajn jako mluvit o tom, co to je kněžka, že to není nějaká prostě divná paní v černé kápi. Což jako lidi, když to slovo slýchali před nějakýma rokama, tak byli z toho vyděšený. Opravdu vlastně už zapomněli, co to znamená kněžka, protože že jo, naše duchovní tradice tady po dlouhý staletí byla křesťanství. A tahle ta stará tradice, která vlastně provázela lidi od počátku, byly vždycky kněžky, tak na to jsme zapomněli. Ano. A už z toho jako zůstal jenom taková pohádka. Že a nebo horor. A nebo horor. Já si vzpomínám, existují horory, kde jsou takový ty kněžky, které dělají nějaký obřad. V těch černých kápích. Ano, přesně. No právě. Takže my vlastně jako se snažíme to měnit a pomáhat lidem se rozpomenout na to, co kněžky jsou a proč jsou důležitý. Protože vlastně ta duchovní autorita tady byla velmi dlouho jenom mužská. A ten svět vlastně tím pádem je tak trochu nerovnováze. Mm-hmm. Jo, že je potřeba, aby tam byly obě dvě, protože jsme muži, ženy, všichni, že jo. Takže vlastně jakoby ta ženská duchovnost má nějaké svoje kvality, které tady dlouho chyběly. Právě třeba ten vztah k zemi, jak jsme se o tom bavili, tak ty důsledky teď neseme. Ano. Vztah ženství jako takovému. Vlastně jako vztah k matce, že jo, ta země, jako matka, tak to nějak jako vymizelo v té západní společnosti. Naštěstí ještě jsou staré tradice, kde to ctí pořád. Ale my jsme tady, ta západní civilizace, jako takový pubertáci, který teď jako jsou v odporu vůči té svojí matce a takhle to jako, takhle to dopadá. A jak to máte vy, Petro? No, já to mám. Tak měla jsem to hodně kontroverzně, nebo právě proto, že to slovo pro mě znamenalo i to, co se třeba objevovalo v okolí mým, takovým tom, jakože kněžka lásky a takový ty hanlivý výrazy toho, co kněžka vůbec může být. Takže já jsem se k tomu dostávala velmi opatrně a pomalu a hodně let trvalo, než jsem naplno řekla to, že jsem kněžka. A byl to prostě takový postupný proces. Já jsem vlastně mě táhnul jako coaching a zajímala mě práce s lidmi a potom jsem se dostala k Lily a začala jsem pomáhat s výcvikem kněžek, ale pořád to bylo takový to, že jsem kněžka sama pro sebe, ale není to nic veřejného, není to nic, co říkám, není to nic, co řeknu někomu, koho potkám poprvé. A protože letos máme 8. ročník už výcviku kněžek, tak za těch 8 let už jsem se dostala do toho, že jsem schopná to říct. A protože jsem pracovala i v podstatě v korporaci nebo ve velké firmě, kde
To je úplně téma, který je velmi taková země neoraná. Takže i na ně se musela postupně, jo. Oni si říkali, Ježišmarja, kdo to tady je, co je divná, je bláznivá, je jenom praštěná, nebo nás tady začaruje opravdu. A skončili jsme ale nakonec v tom, že můj šéf, který je teda dneska už bývalý šéf, tak v podstatě mě představoval třeba, když jsme dělali školení pro klienty, tak říkal, a Petra je kněžka. A jemu se hrozně líbilo, že tím může otevřít ten hovor tím, že jako Petra je kněžka, a teď co si myslíte, co to je. Takže pak už jsem došla k tomu, že ano, jsem schopná to říct a opravdu se tak cítím, ale nebylo to hned. Mm-hmm. A potřebovala jsem si hodně let s bohyní, s přírodou, ať tomu budeme říkat, jak chceme, tak prožít a víc se napojit a víc si to zažít, že to je něco, co je krásný, co může pomáhat lidem, co naplňuje i můj život. Co dává do rovnováhy ten můj korporátní život s tím životem, mm-hmm. co mám potom vedle. Dokázali byste v krátkosti říct, jak se žena může stát knížkou? Čím si musí projít, co musí absolvovat, aby se stala knížkou? Tak já myslím, že možná na to máme trošku jako jiný pohled. Já si myslím, že žena jako knížkou je nebo není. A že jako my máme nějakou školu, kde vlastně se učíme nějaký tradice a učíme se, jak vést ceremonie a jak vlastně pracovat se živlama, tak spousta žen, který přijdou, tak přijdou, protože je něco volá, něco prostě v nich říká, ano, tohle to je potřeba tady na světě. A jakoby ten svět sám říkal, já potřebuju kněžky, tak mi nějaký prostě udělejte. Jo, že vlastně já jsem to jako cítila už dlouho. Vlastně od malička mě to nějak jako lákalo. Já si pamatuju, že když mi bylo 13 let, tak mi babička dala knihu o aténské kněžce. A mě to hrozně zasáhlo. A vlastně od té doby nějak jako, to byla taková nit, která mě vedla v životě, i když jsem byla prostě, studovala jsem psychologii a byla jsem v tom jakoby vědeckém světě, tak pořád vlastně tam byla nějaká nit ve mně, která mě dovedla až tam, kde jsem dneska. A spousta žen, který vlastně chodí k nám do výcviku, tak jsou z různých jako oblastí života, z různých profesí, ale buď to je volá nějaká ta ženská tvář duchovnosti, anebo vlastně je volá to uzdravování ženství ve světě. Jo? To jsou takový podle mě dvě hlavní takový motivace, proč lidi, proč ženy přicházejí k nám do výcviku kněžek. A tam vlastně my máme teď dva ročníky toho výcviku, když kdysi dávno to byly dlouhý léta, když se kněžky připravovaly, tak já právě si myslím, že ženy, které tam přicházejí, nejsou nepolíbený, že už mají za sebou spoustu práce. A že vidí, co chtějí. A vědí, co chtějí a vlastně hledají jakoby tu ženskou podobu té svojí cesty. Takže já si myslím, že ten výcvik vlastně jim pomůže si jakoby stoupnout do toho, ano, já jsem kněžka, já to můžu přijmout a já můžu s tím jít do světa, tak jak o tom mluvila Petra, ale že jako je to něco hlubšího, že jako jenom dva roky já si myslím, že z vás kněžku neudělají. A pro mě je ten výcvik, tak jak ho máme koncipovaný, spíš taková berlička, takový jako záchytný místo, kde se ty ženy potkají a můžou si kromě toho, že my jim předáváme to, co jsme se naučili, tak oni si předávají, co se naučili. A je úžasný pozorovat, já jsem byla jako účastnice toho prvního výcviku, který tady byl, a teď, když se podívám na ty účastnice, které jsou dneska v tom 8. ročníku, je to úplně jiný. Ty ženy jsou mnohem víc otevřený, mnohem víc vědomí, spoustu věcí už dělají, praktikují, můžeme se my učit od nich, jo? Je to úžasný a je to velký pokrok za tu dobu. Takže my uděláme jenom takový kontejner, v kterým oni se můžou učit s náma, bo my všechny se učíme jedna od druhé a dáváme si nějakou strukturu na to, jak třeba vést veřejné ceremonie nebo rituály.
aby si ta žena byla jistější. Ale já teda sdílím ten názor, co má Kateřina, že prostě buď to ve vás je, nebo není. Jenom to buď víte, nebo nevíte. A třeba já jsem nikdy nechtěla vést ženy, vést kruhy. Jenom mě zajímala taková ta lidská stránka, lidi vůbec, jak fungují. A potom jsem chtěla uzdravit sama sebe. No a najednou jsem zjistila, že neuzdravuju jenom sebe, ale i ženy kolem sebe. A že to je něco tak naplňujícího, že se toho nechci vzdát. A přitáhlo mě to k tomu. Takže... Je to součást vašeho výcviku nebo výcviku na knížku, že vlastně začíná uzdravováním sama sebe? Určitě, určitě. My vlastně to máme strukturovaný podle ženských archetypů, které odpovídají jednotlivým fázím ženského života, těch důležitých přechodů, kterýma žena jako prochází vlastně od dětství až do stáří. A kromě toho vlastně pracujeme i s kvalitou živlů a s propojením se s ročníma obdobíma a s cyklem vlastně země, s cyklem luny a s tou spojitostí toho ženského cyklu, který vlastně nám, ženám, tak nějak jako dává takový pojítko s tou přírodou, že my vlastně to máme nějak automaticky v sobě. To, jak funguje všechno vlastně živý v přírodě. Skrz to, že vlastně naše tělo prochází pravidelně cyklama. A to je vlastně ten první přechod, kdy se z dítěte stává žena. A to je vždycky jako velký, krásný rituál v rámci toho našeho výcviku, kdy je vidět, jak ty ženy, když projdou tím zasvěcením do toho ženství, který ve velké většině se jim nic takového nedostalo v době, kdy vlastně ta holčička hledá, co to je být žena a vlastně nemá žádný záchytný body, má nějaký prostě módní časopisy, kde jí říkají, jako co má jako žena cítit, jak se má chovat. A nikdo jí vlastně neříká, jak být jako pyšná na to, že je žena, co vlastně je to za velký dar. A když tyhle ženy vlastně to zažijí v těch, já nevím, prostě 30, 40, 50 letech poprvé, tak se odhraje obrovská, hluboká proměna. A těchto těch proměn právě tam máme několik v rámci všech těchto těch přechodových rituálů, ženství, mateřství, co stáří. Ještě? Stáří a přechod. Vlastně. Milenkovství. To je, že v té češtině jako hledáme ten název pro ten archetyp vlastně bohyně lásky, který to je ten vlastně přechod z té dívky, která už vlastně je dospěla, ale ještě se nestala partnerkou a je to taky takový velký přechod, o kterým se vlastně moc nemluví. Vlastně zůstala nám jenom ta svatba jako takový přechodový rituál do toho partnerství. Dříve to byla nesmírně důležitá záležitost, když vlastně ta dívka se stávala ženou, vlastně přicházela o své panenství. Tak to se někdy řešilo i v celé skupině, že jo? Ve velkým dokonce, si pamatuju některé. Dámy, já bych měla ještě jednu otázku. Dříve, když vlastně někdo absolvoval výcvik na kněze, velekněze, šamana a podobné věci, tak si procházel velmi těžkými zkouškami. A to vlastně, pokud je ustala, tak to určovalo to, jestli teda bude dobrým šamanem nebo ne. Určitě spousta diváků napadne, jestli u vás taky jsou takové nějaké zatěžkávající zkoušky. No, aspoň jak já to vnímám, takový, mně přijde ten mužský způsob toho, že musím někde jako něco překonat a zabít to zvíře a přežít v lese, že to je takový víc to vidím u těch mužů, my do toho jdeme trochu jemněji, ale
Na druhou stranu máme, nechci říct domácí úkoly, ale mají ty ženy práci, kterou musí dělat spíš kontinuálně celý ten rok, protože my máme první rok je 5 víkendů, ten druhý ročník jsou 4 víkendy, tak když to vezmete 9 víkendů, 2 roky, ale jenom ta práce o těch víkendech nestačí, takže my po nich, nebo je to na nich, ale mají prostě takový úkoly toho, aby se pomalu dozvídali něco, aby se hledali věci o bohyních, aby dělali vždycky věci, které jsme se učili ten víkend, tak aby to praktikovali, aby po dívce pozorovali třeba svůj menstruační cyklus, začali ho víc vnímat, aby víc vnímali vůbec svoje tělo, svoji sexualitu. Takže oni mají takový malinký, drobný úkoly, ale mají je celý rok a v podstatě myslím si, že velká věc je i to, že závěr toho prvního ročníku je zasvěcení, takový jako první zasvěcení, kdy musí přemýšlet nad tím, co je ta jejich cesta, co je ta jejich role, jak oni chtějí přinášet bohyni do světa, jak oni se s tím popasují, co vlastně chtějí. Jo? A oni si píšou slib, který potom mají dávat. A myslím si, že to je velký proces, ačkoliv se to nezdá, kdy ty ženy kdy se v nich bouří různý pocity, najednou chtějí, nechtějí, bojí se i toho slova sloužit, jo, co vlastně budu dělat, teď budu v nějaký sektě. Takže spousta takových těch našich historických vzpomínek, které máme možná někde jako lidstvo vůbec, tak se probouzí, takže tam ta práce je taková průběžná a jemná, řekla bych jako ženská, ale myslím si, že je hodně hluboká. Jo, i během toho v podstatě ty ženy třeba zjišťují, jestli je to moje cesta, není to moje cesta, že během toho můžou říct, já už nechci přijít, chci skončit. Jo, takže tam zůstanou opravdu ty, kteří to chtějí projít. A i ty mají různý krize toho, že já nechci přijet. A logicky si řeknete, no, tak já nechci přijet, protože teď nemám čas. A pak najednou přijdete na to, že se blíží víkend matky a že tam jsou nějaký témata, které prostě nemáte zpracovaný. Jo. Takže je to taková celoroční intenzivní práce sama na sebe, ale je tak intenzivní, jak si ta žena dovolí mít intenzivní. Když na to bude kašlat a nebude to chtít dělat, tak přijede na 5 víkendů. Když se tomu bude věnovat, tak je to transformace celoroční. A to si myslíš, to je v podstatě hluboká transformace. Je to velmi hluboká. Já si myslím, že zkoušky vlastně tam určitě jako jsou. Jo, oni vlastně, ale kromě toho, že jakoby skládají nějaký závěrečný zkoušky z těch rituálů, a kromě toho, že vlastně procházejí tím zasvěcením, což je velmi jako hluboký proces proměny, tak během všech těch víkendů oni procházejí obrovskou transformací. I když jako se, by tam někdo byl jenom jako, že si to půjde užít, tak to se děje. Prostě ta skupina má tak obrovskou sílu, že si myslím, že to ani nejde, aby si tam jen tak jako tím protančil a byl nedotčený, jo? Že někdo, pokud někdo takový je, tak zjistí, že vlastně radši odejde z toho výcviku a kdo tam zůstane, tak opravdu projde velikou transformací. A já si myslím, že ta ženská cesta je vnitřní. Přesně tak. Jo? Že jako ta mužská cesta je venku v tom světě, dělat tam ty věci a procházet nějakýma fyzickýma prostě zkouškama. Ale žena vlastně potřebuje ty zkoušky projít sama v sobě, jít do hloubky a to je to, co ona pak přináší vlastně do toho světa. Já mám ráda mýtus, starověký mýtus o bohyni Inanně, který vlastně jakoby symbolizuje tuhle tu ženskou cestu toho zasvěcení skrz to ponoření se do té hloubky. Já nevím, jestli to znáte. To je vlastně mýtus o bohyni nebes, která vlastně jde ke své sestře, která je bohyně podsvětí, tam zemře a vlastně vrátí se zpátky znovu zrozená. A to je vlastně ten jakoby proces té ženské transformace, že ona taky potřebuje vlastně jít do té hloubky svojí a podívat se, co se tam skrývá a vlastně se k tomu postavit čelem, což je často mnohem těžší než nějaký prostě tanec slunce, kdy se přivazují za kousky kůže ke stromu. Tak jako potkat se s těma svýma vnitřníma démonama a vlastně přijmout se ve své celistvosti. Takže určitě a ono to, co se stává, tak přesně jak to říká Katka,
Oni jdou a odkládají všechny ty masky a všechno to, co je nějak brání v rámci toho jejich života, že, co jim pomáhá. Ale teď najednou se dívají a pomyslně na konci toho stojí nahý. Ano. A dívají se sami na sebe a přijímají sami sebe. A to si myslím, že je něco, co málo kdy máme příležitost v tom běžném životě prožít. Takže i kdyby nic jiného, tak tohle je, si myslím, že je něco, co těm ženám hodně pomáhá. I když třeba potom nedělají rituály, nedělají ceremonie, ale už umí pracovat sami se sebou a minimálně to přináší do toho svého života, do nejbližší rodiny. Protože když to opravdu žijete a žijete s tím takovou dobu, tak si myslím, že už se nedá z toho uhnout a nedá se mít to rozdělení, že teď jsem kněžka a teď jsem Petra a teď jsem manažerka. Prostě to prochází vším celým tím životem. Jedna vlastně z těch zkoušek, jeden ten víkend, je téma v rámci toho cyklu, který vlastně je taková mapa naše. Je, jako máte roční období, kdy vlastně od zimního slunovratu světlo roste až k tomu letnímu a pak zase zaniká. A ta naše civilizace celou tu druhou polovinu toho cyklu ignoruje. Jo? Proto je tady velký tabu smrt, velký tabu všechny takzvané negativní emoce a lidi vlastně jsou nešťastní, protože nedokážou žít ten celek. A když ty ženy procházejí tím víkendem, kdy pracujeme s tématem smrti, oni se vlastně jakoby svým způsobem jakoby projdou svoji vlastní smrt, tak to je velká zkouška. Vlastně oni se svým způsobem znovu zrodí a nesou vlastně v sobě tenhle ten zážitek toho celého cyklu životního. A myslím si, že to je taková šamanská zkouška. Velká šamanská zkouška. Dámy, vy jste vydali karty. Jsou to, jestli já ukážu dana na kameru, nebo ukážit, jsou to vy, nebo... Klidně ukažte. Jak chcete. Je tam 69 slovanských bohyň a kněžek. Že? Většinou slovanských bohyní, které stělesňují většinou kněžky. Český i slovenský i moravský. To je krásná. On ten projekt vlastně vznikl tak, že tím, že jsme hledali ta jména a to, co v té historii je, ale i tak trochu, co tam není a co vnímáme, co, jaký energie cítíme, co potřebujeme, jaký vzory, jaký role v životě potřebujeme, tak jsme v podstatě před asi, ono už to bude 4-5 let. Ještě jednu ukážu, jestli můžu. Jsme přizvali ženy z našeho výcviku a zpřízněné lektorky různých ženských kurzů, aby si našli tu svoji bohyni a stvárnili ji tak, jak oni ji cítí. A vlastně jsme to nafotili s tím, že dokonce i ta kniha, která k tomu je, ty texty, tak každá ta žena zase napsala, vlastně naladila se na tu bohyni a napsala, co cítí. Jo, to poselství té bohyně, není to tak, že by jeden člověk to vzal a sepsal, ale je to společná sesterská práce, což mě velmi těší, protože myslím, že to boří takový ten mýtus toho, že ženy jsou slepice, které spolu nemůžou spolupracovat. Protože tady my spolu dokážeme velmi hezky tvořit a využívat každá ty talenty, které máme a vznikají z toho moc, moc hezký věci, z kterých já mám velkou radost. Takže tam v podstatě 69 témat různých poselství. Ano. A rad? 69 to není tak náhoda, proč jste vybrali 69 yin a yang, anebo vůbec ta pozice rovnováhy? Oni se vybrali sami, já si myslím. No, já jsem zapravila, že jste ženy, kněžky, že to je země třeba, tak nenápadně vždycky. Ono to tak prostě nakonec nějak vznikne, jako všechno. Měli jsme víc fotek a nakonec toho vzniklo opravdu těch takhle 69 použitelných, takže myslím, že si to prostě bohyně zavolala a tak to mělo být. No. My jsme vlastně jednu dobu i kromě těch karet vytvářeli kalendář, protože jsme chtěli, aby jsme ukázali ten čas, který funguje jinak, ano. Aby jsme ukázali kolo roku. Ano. A v tom kalendáři nebylo 12 měsíců, ale měli jsme to opravdu rozdělený podle těch 8 období, který my máme v kole roku. Byl to takový trochu vizionářský počin, dělali jsme to asi 3 roky nebo 4 roky. A teď jenom z kapacitních důvodů jsme chvíli přestali, ale věřím, že zase se vrátíme k tomu, že to budeme dál dělat, protože byly ženy, které se na to zvykly a vlastně se učily ladit přes ten kalendář na ten cyklus přírody a na ten vlastní cyklus. A ten má 8 fází. Ten, 8 vlastně ročních období. To je vlastně nejvyšší číslo ženství, že jo? To 8. Nebo 9, případně taky. 3x3.
Ale vlastně, když si rozdělí ten rok podle svátku slunce a svátku země, tak vám vzniknou vlastně dva kříže a dohromady jich je 8. Mm-hmm. Takže máte tam letní slunovrat, zimní slunovrat, podzimní rovnodennost, jarní rovnodennost a pak tam máte vlastně ty svátky, jako jsou Hromnice, jako jsou první máj, že jo, my tomu říkáme Čarodějnice, ale vlastně je to svátek lásky, pak jsou to Dožínky nebo Žně, ten svátek vlastně sklizně, první sklizně obilí a pak je to dušičky. Takže my jsme to rozdělili tak netradičně tím, že v podstatě nikdy nebyl celý měsíc a ty, které to měly, dokonce jsme měli i muže, kteří to objednávali svým ženám k Vánocům, jo? Že říkali, my máme doma krásné ženy na fotkách, protože tam jsou ty fotky. Oni jsou teda opravdu krásné a to už se nedá sehnat, ten váš kalendář? Dá se to sehnat, kalendář ale... se teď úplně sehnat nedá ale fotky se dají, tak jak máme pohlednice třeba, tak ty se sehnat určitě dají na webu. Určitě na Kněžka Bohyně bude nějaký odkaz na Ecstatic Travel, který potom sdružuje všechny projekty Lilie, tak tam jsou ke koupi. Ale karty se dají? Karty se dají sehnat, přesně tak. Karty nebo tady ty větší, vlastně, že si můžete vystavět z toho těch všech 9 bohyní, protože kromě těch 8 bohyní toho kola roku je tam bohyně středu, vlastně jakoby české země a my tam máme Libuši jako vlastně patronku české země, takže si můžete vlastně všech těch 9 vzít a můžete si v každý to roční období vlastně vystavit, abyste se mohli naladit jako na to, co zrovna probíhá v přírodě, že jo? Třeba tady bohyně vody je spojená s letním slunovratem, takže se můžete naladit na tu vodu v přírodě a mít krásný oltář. Krásnou bohyni. Dámy, ještě možná jednu věc bychom měli vzpomenout, a sice, že vás zajímají, nebo navštěvujete silná energetická místa, kde je hodně ženské energie, jako jsou u nás, jako je u nás Pálava. Já vám předám slovo. Pálava je jako moje velká srdeční záležitost. Tu já miluji od dětství. A vlastně jsme tam v roce 2016 dělali konferenci bohyně v Dolních Věstonicích. Aby jsme vlastně se spojili s těma kořenama, které tam v té krajině jsou. A Pálava prostě láká lidi pořád prostě je to velmi populární místo, i když už vlastně neví, proč je to tam táhne a myslí si, že tam chodí jenom na víno. Ale ta krajina má velikou sílu. Je tam teda spousta posvátných míst, nejenom ta hora, která je vlastně ve tvaru té věstonické Venuše, kde je vlastně jako Děvín, je to břicho bohyně a pak jsou tam, že jo, ty prsa a ten jakoby Venušin pahorek, tam je ten hrad Děvičky. A já tam pořádám výpravy ženský, kromě teda toho, že jsme tam dělali tu konferenci. A když tam se ženama procházíme, tak děláme vždycky nějaký meditace, napojení se na ty různý místa a přicházejí k nám různý zprávy prostě těch jako žen, který tam žili kdysi dávno, který vlastně ta krajina nějak uchovává v sobě. A to vlastně se děje na spoustě těch posvátných míst, že ty místa nějak jako schraňují tu paměť naši. A že vlastně když tam, já si myslím, že jako moji cestu Kněžky velmi ovlivnilo to, že jsem 10 let strávila v Jeseníkách a mě ta krajina sama proměnila, protože já jsem byla městská holka, já jsem z Brna a že jo, prostě byla jsem taková jako příroda, to nebylo nic jako takového pro mě důležitého. Mě zajímala kultura a prostě kina a společenské záležitosti. A pak jsem prostě 10 let strávila v Jeseníkách a ta krajina vlastně ke mně mluvila a nějak jako mě proměnila a nějak mě jako postrčila na té mojí cestě. Takže si myslím, že když jako my budeme jezdit na ty naše posvátné místa, nejenom po světě, ale právě když začneme objevovat ty, co máme tady u nás, tak vlastně ta země samotná, ta krajina samotná vlastně nás učí, jo, a dává nám ty důležitý
vědomosti, které potřebujeme. Mimo Moravy je u nás takové podobné místo v Čechách? Něco jako třeba Vyšehrad nebo tak? Určitě těch míst je hodně. Katka je na ně větší odborník, já to mám tak, že já jsem ze severu, a ze severních Čech, takže já prostě to hledám v té krajině, kde jsem. Máme chalupu v Jiřetině pod Jedlovou, kde je taková úžasná křížová cesta, kterou já teda vnímám velmi krásně energeticky, takže tam v okolí jsou různý studánky, různý místa, kam se dá jít, právě meditovat, spojovat se s přírodou. A mě to tam pořád táhne spíš na ten sever zpátky. Mám pocit, že to jsou opravdu ty moje kořeny, který, kde se vyživuju, kam vždycky odjedu a prostě přijedu zase zpátky do Prahy. V Praze je taky spousta krásných míst, ale tam jsou různý kopce a právě prameny, kde můžete potom přijít a udělat si takovou nějakou svoji jako posvátnou koupel, očistnou. Není tam tolik turistů, takže se to dá moc hezky kombinovat. Takže já jsem takový severní žena. No, já mám pocit, jako, že každý z nás má vlastně takovou krajinu svojí duše, kde jako, ať už se tam narodil, anebo prostě ta krajina jakoby si ho adoptovala, anebo tam prostě má nějaké svoje kořeny z nějakých jako jiných životů, nebo prostě ty naše jako kořeny jsou velmi dlouhý a hluboký a my, přestože žijeme teď tady v té naší české kotlině, kterou jedna moje kamarádka nazývá vlastně takovou dělohou, což se mi moc líbí, tak vlastně máme ty kořeny rozkročený do mnoha jiných krajin. Jo? A ty, když se podíváte třeba podle genetiky na to, jak vlastně jak to říct, že ty příbuzný máme v mnoha jako krajinách, co bychom vůbec nečekali. Jo, že my nejsme jenom prostě tady zakořeněný v Česku. Teď jsem právě dělala ten rituál pojmenování a tam vlastně jedna část toho rituálu je uctění svých předků a podívání se na to, odkud ty dva rody, které se vlastně v tom dítěti, který pojmenováváme, spojují, odkud pocházejí. A to bylo tak krásný, když jsme vlastně slyšeli ty příběhy těch pradědečků a praprababiček, odkud všichni přišli. A vlastně nám to pomáhá si uvědomit, že jako jsme spropojení všichni. Ano, jsme. Milé dámy, já vám moc děkuji za nesmírně zajímavé povídání. Přeji vám hodně naplněných dnů a naplněných situací. Tak ať jste šťastný. A ať je tady co nejvíc takových krásných žen, kněžek, jako jste vy. Děkujeme. Děkujeme. Ráda se stalo. Mějte se.